No, dneska zkusíme přijít na to, co dělat, když ten plotostřih přestane stříhat. Motor se točí, ale ty nože vepředu neběžej. Je to jakoby zadřený. Jo, prostě takhle, když se to nastartuje. Dusí se to. Koukneme na to v dílně. Základní věc, taková pojistka, jelikož tady bylo teplý, vytáhnu si kabel k svíčce, aby se nám to náhodou třeba nerozběhlo. Známe to z těch hororových filmů, že? No, zkusíme to jít na to od lesa, nikdy jsem to nerozebíral, takže nevím, jestli to tak bude. Moje představa je, že bych povolil všechny tyhle ty šroubky na tom spodku, co tady jsou, na motoru a na liště. Jo? Tohle asi jenom tak povolím, nebudu to úplně sundávat. A hlavně se chci podívat tady, co je pod tím víkem, proč to nejede. Abych mohl sundat ten kryt, tohleto víčko, tak je ještě, jak jsem zjistil, nutný povolit šroub, který drží vlastně tady ten plast, jehož součástí je držadlo, jo, tu vibrační takovou devibrační zónu, jo. Takže já jsem si to povolil a teď to jenom vyndám. Šroubky z toho víčka už mám pryč. Jo, aby jsem to mohl nadzvednout. Tak a teď jako by to mělo jít nějak dolů, doufám. Já se to pokusím vyndat, jinou rukou to neudělám, takže jestli se mi to podaří sundat, tak pak budem pokračovat dál. Nože máme venku, nože jsou rozebraný. Na těch nožích byl takový ten nános od těch šťáv, jako dobře, i když to mažu, tak tam prostě něco zaleze. Zkusím to očistit, zkusím tady to očistit, dám tam vazelínu trošku jinou, ne tuhle grafitovou. Dám tam si silikon, přimíchám ho, očistím mi tyhle ty plochy a zkusíme to potom dát dohromady a rozchodit. No. To čištění dělám šábrem. Kdo by neměl šábr, možná, jestli by to šlo tím zalamovacím nožem. Jo, takhle prostě je vidět krásně, že z toho ta vrstva toho uschlý šťáv z těch listů jde dolů. Takže takhle jeden po druhým očistím a pak to zase složím. To syčení, zbytek benzínu, nechal jsem v nádrži malinko benzínu a tadyhle, jak to prostě se natlakuje přes to víčko ozdušňovací. Jo, je slyšet. Takže z toho se taky nalekněte. Teď už to mám očištěný. Jednu lištu už jsem namazal, jak jsem říkal, že tam dám silikonovou vazelínu, tak namazal jsem ji tadyhle ze zhora. Namazal jsem i tu vodící lištu, co je jako základ, aby se to tam pěkně klouzalo. Do toho domečku, kam přijde ta ojnice, tam jsem dal taky základ vazelíny a promažu tu ojnici. Dám to dohromady a zkusíme to. Tak, tady pozor, tady u té ojničky jsou ložiska jako válečkový, jako špalíčky, válečky. A mně se podařilo hadříkem vybrnknout asi 5 těch válečků, z toho jsem našel jenom 3. Takže jsem si teď asi přidělal starosti. Nebo 2 mi chybějí. Jo, tak pozor na to. A my jdeme dál. No, takže teď už to máme hotový, složený zpátky. Je to krásně očištěný, promazaný. Uvidíme, jestli se něco změní, jestli to půjde. Já to zkusím nastartovat, ono už to bude bez tak studený, takže to dáme se startem sytičovým. No, ale nevím, jak to mám držet.
teď nevím, ještě jedno. Tohle jsem dával loni 500. Je to Oleomak, je to z Mountfieldu, takže kdo ho má a potkal se s tím, že mu to najednou přestalo stříhat, tak tady by mu to mohlo pomoct. Díky za shlídnutí a zase někdy příště. Čau.